2, 3, 5, 6, 7, 8. Tak jsme dělali exivalu pro chlapy. Jsme 2. Raz, 2, nechám si ruku stejně na pohu. 3, 4, 5, 6, 8. Dělejte nám. Ještě jednou na počítání. Raz, 2, 3, 4, 5. Dělejte nám. 5, 6, 7. Pak jsme dělali vasialu s rumbou pro chlapy. Raz, 2, 3, káčan, 7, dělejte. Nebo ještě exibala s rumbou. To je jedno. Pro holky vasiala s rumbou. Raz, 2, 3, rumba, nebo rumba, 7. Přenesu si váhu. 5, 6, pravá, 7 parků levá. Na počítání. Raz, 2, 3, 5, 6, 7. Ještě něco jsme dělali. Jo, vasiala ruce. Dělejte, no, holky. 5, 6, 7. Raz, 2, 3. Open 6, 7. Raz, 2, 3. 5, 6, 7. Dělejte, no. 5, 6, 7. Kamkoliv můžu jakoby nastat.